Nastav si sluchátka. Vylaď zvuk. Povídky lásky a nenávisti. Co epizoda, to jeden příběh. Co lidé, to vzájemné vztahy. Některé věci zkrátka nezmění ani nové technologie, ani zrychlená doba. Posloucháte povídkový autorský podcast Jana Cempírka. V povídce Propiska s lebkami se vracím ke svým oblíbeným hrdinům, klukům kdesi a kdysi na základní škole za rudých časů, kdy se hodně nesmělo a něco zase smělo. A kde se ti kluci zamilovávali jak na běžícím pásu a prali se a všechno hrozně prožívali, třeba i příchod nové spolužačky. U této povídky mám s otazníkem poznamenáno slovo metro, ale vůbec už netuším, jestli ta povídka v magazínu Metra vyšla nebo ne. Je to takový kraťásek. Ale láska se tam vešla. Nalaďte si sluchátka a poslouchejte. Posloucháte povídky lásky a nenávisti. Autorský podcast Jana Cempírka. Propiska s lebkami. Holka stála na stupínku pod obrazem prezidenta Husáka. Štíhlá, snědá, okatá. Na sobě zápaďácké džíny a triko s nápisem Born in the USA. Nová spolužačka. Jiná. Zvláštní. Opravdu zvláštní. A jak vypadala klidně, to jsem nechápal. Jakoby pro ně bylo normální stát před neznámou třídou a tvářit se, že člověk má vše v paži, jakoby vedle nestál spocenej říďa a neříkal: takže bych si přál, aby Jorika do vašeho slušného kolektivu dobře zapadla, že? Holka se ušklíbla. Říďa si toho všiml, zamračil se. Navíc neuškodí, obrátil se na Úču, když soudružka učitelka připomene Jorice i všem ostatním, co znamená dle školního řádu slušné oblečení, že? Holka se zašklebila podruhé a učitelka zablekotala. Jistě, soudruhu řediteli, na slušný oděv dětí dáme mimořádný pozor. A postrčila novou žačku mezi lavice. K mému místu. Sedni si vedle Mirka, tady. Říďa odešel a přerušená hodina příroďáku pokračovala. Učitelka se vrátila k výkladu o Ježkovi, třída 4. A se pomalu sklidňovala. Ale já moc ne. Vyndal jsem poslušně sešit a přitom po očku sledoval svou novou spolusedící. Ta žádný sešit nevyndala, jen penál. A z něj propisku. A na ní byly, nekecám, obrázky krvácejících lebek. Nikdy dřív jsem tak sen za propisku neviděl, fakt suprový. Ale ta holka si mého obdivu nevšímala, jen propisku položila na lavici a zbytek hodiny už pouze lhostejně koukala před sebe. O přestávce přišla k naší lavici Dominika, do dnešního dne třídní hvězda. Teď byl její trůn ohrožen. Čau, řekla Jorice. Čau. Pěkná tuška. Vzala do ruky Joričinu propisku s lebkami a pohrávala si s ní mezi prsty. Jejda, to jsem ale nešika. Upustila ji náhle na zem. Jorika však měla postřeh. Chytila padající propisku těsně nad linem. Vyser se na to, řekla. Dominika se nervózně zasmála a rychle odešla. Tyhle dvě kámošit nebudou, jasná věc. Za to my, kluci, jsme byli z Joriky úplně K.O. Z cizinky, o které nikdo nic neví. Co jí říkáte? Asi dcera nějakýho diplomata, mínil Najman, když jsme se sešli po škole na hřišti. Čutali jsme do kamínku a přemýšleli. Depák, je z pasťáku a k nám jí dali na převýchovu, řekl Býma. Víte o tom, hovno, je od cirkusu, který postavil stan u vody, řekl Kyselý. Pak jsme se rozešli domů. Měl jsem Joriky plnou hlavu a propisky s lebkami. Dostal jsem dokonce takovej nápad. Nebylo by vůbec špatný, kdyby tu propíjdu někde ztratila a já ji pak našel. Vrátil bych jí Jorice. Určitě by se na mě hezky usmála a dala by mi pusu.
Opravděckou, nejen obyčlý banec narty. To byl vážně fajn nápad. A když jsem usínal, hodně jsem o celé situaci přemýšlel a probíral to ze všech stran. Hlavně tedy tu pusu, abych byl přesnej. Odkud seš? Nevydržel jsem druhý den a hned na začátku matiky jsem do Joriky šťouchl loktem. Proč? Mě to zajímá. Trhni si. Seš blbá. Za to ty seš skvělej. Konečně se na mě aspoň podívala. A najednou se usmála. Nemrať se, udělaj se ti vrásky. Zčervenal jsem. Byl jsem definitivně v pasti. Ale právě v tu chvíli se nad naší lavicí zjevila Úča. Neruším mládeži, co? A ty? Zabodla prst do Joriky. Ty jsi včera nerozuměla soudruhu řediteli? Nevíš, co je slušné oblečení? Ty v té americké propagandě budeš pokračovat? Vstaň! Jorika neochotně vstala. Moc jí to slušelo. V tom dnešním triku s obrázkem rozcuchaného chlápka s vyplazeným jazykem. Podívejte se, děti, na to tričko. To je hnus, řekla Úča. To je soudruh Einstein, řekla ledově Jorika. Úča vytřeštila bulvy. Polkla. Co jsi to řekla? Opakuj to, nebo to vysvětlíš vředitelně. A vytáhla Joriku ze třídy. Lavice po Jorice zůstala prázdná a opuštěná. Stejně jako propiska s lebkami na kraji stolu. Propiska, zapomenutá, opuštěná. Jako by se sama toužila někam ztratit. Druhý den ráno jsem se probudil s horečkou. 38,5, skoro 39, zůstaneš doma, rozhodla máma a napsala mi omluvenku na týden. Celý nekonečný týden. Potil jsem se, myslel na Joriku. Co asi dělá, jak bojuje s Dominikou a Účou? A co kluci? Nesedl si některý z nich na mé místo? Nemohl jsem se ani dočkat, až Joriku zase uvidím. Ale po týdnu mě čekalo hrozné zklamání. Jorika ve třídě nebyla. Kde je? Táhla do háje, řekla zvesela Dominika. Dočista do prdele, Dána. Dána seš ty, řekl jsem. Je pryč? Pryč? Přepadl mě nekonečný smutek, protože Dominika měla pravdu. Jorika byla opravdu pryč. Navždy. Definitivně. Odjela s cirkusem, vrátil jí do pasťáku? Nevěděl jsem. Nikdo to nevěděl. Ani tenkrát, ani později. Jak přišla, tak zmizela, beze stopy, bez pokračování. A tak si jen tak někdy prohlížím tu propisku s lebkami, která mi zůstala jako jediná hmatatelná věc na tu zvláštní holku. Hladím plastové tělíčko mezi prsty, snažím se vzpomenout na tvář Joriky, na její oči, její tričko s Einsteinem, její úsměv. A říkám si, proč člověk ty nejzajímavější lidi ve svém životě prostě nějak tak pitomně mine. Povídky lásky a nenávisti. Autorský podcast Jana Cempírka.